Vítejte u dalšího podcastu Komorodaněvých poradců. Mým dnešním hostem je Jana Teprvá. Jani, ahoj. Ahoj Matěj, děkuji za pozvání. Já prvně začnu tím, proč jsem tě vlastně pozval. Tyhle podcasty jsou o tom, jak se vlastně lidi dostali k daním a proč se daním věnujou. A ty jsi vlastně člověk, proč se daním věnuju já. Dovol mi to krátce vysvětlit. Já jsem si podal přihlášku na Vysokou školu ekonomickou v roce 2011, pokud si dobře pamatuju ale prvně jsem si dal přihlášku na na účetnictví a jako druhý obor jsem si dal daně. Stal se zázrak a já jsem se nedostal na účetnictví, ale dostal jsem se na daně. A v podstatě hnedka v prvním semestru jsem měl daně, takový ten základní kurz daněma, a hnedka první pátek jsem měl cvičení na daně a, a na těch daních si byla ty a ty jsi skvěle mluvila o daních. A já jsem si tehna na tom prvním cviku, byl to pátek, první týden semestru září 2011, a já jsem si tehdy řekl, ty jo, to je skvělý, já to chci jednou dělat. A vlastně úplně celý studium jsem zatím šel a, a podařilo se. Ale řekni mi, Janě, jak se vlastně ty dostala k daním a co tě k tomu vedlo? No já nejdřív musím říct, že mě to moc těší, že to slyším. Vlastně v roce 2011 já jsem dodělala doktorát a takže to muselo být asi nevím, jestli přesně tohle, ale jedno z mých prvních cvičení jako oficiálně odborný asistent na katedře veřejných financí. Teď už ten předmět pro první ročníky, dokonce i přednáším. Dělám tam přednášky a necvičím, ale tehdy teda jsem ještě na tom jižním městě cvičila, takže to mám velkou radost. A teď jsem zapomněla otázku, to bylo, že jak, jak jsem, jsem se dostala, vlastně dostala k, k daním. Jo, jak jsem se dostala k daním. No, myslím si, že to první nasměrování byla taky trošku um, náhoda, nebo náhoda. Oni v době, kdy já jsem šla na střední školu, tak byly uh, velmi v módě obchodní akademie, takže uh, jsme se nějak s rodiči o tom bavili a nakonec jsme zvolili, že jsem šla na obchodní akademii a z obchodní akademie už přece jenom ten výběr vysokých škol, nebo už to, už to lehce předurčuje. Takže ekonomka byla jasná, navíc já mám o čtyři roky staršího bráchu, který už na ekonomce byl, takže to byla přirozená cesta. A no. chtěli jsme jít spolu s kamarádkou, jednoznačně jsme věděli, že první fakulta financí a účetnictví, já jsem trošku víc stihla k účetnictví, protože jsem ho znala dobře právě z obchodní akademie, ale Míša byla z Gimplu, takže ty se do toho moc nechtělo. Tak jsme procházeli, co dalšího bychom si tam mohli dát, a shodli jsme se na daních. Takže takhle vznikly daně. No a pak už pak už to nějak tak jako přirozeně šlo. Mě bavili daně a při škole jsem začala pracovat v daňové firmě, v menší daňové firmě. No a pak jsem si udělala zkoušky na daňového poradce a šlo to tak nějak už jako přirozenou cestou, řekla bych. Jani, ty vedle toho, že jsi daný poradce, tak také učíš na Vysoké škole ekonomické v Praze. Jak jsi vlastně přišla k tomu, že půjdeš studovat doktorát? Kdy to bylo a proč? Nejdřív bych řekla, že asi já spíš jsem teď jako na škole. Já jsem skoro bych řekla, že jako stoprocentně na škole. a uh, Pořád se cítím daňářem a daňovým poradcem, ale uh, především se věnuju škole a spíš uh, to je mé daňové působení v praxi. Je takové, abych nes nestratila kontakt s tou praxí. Mm -hmm. um, na doktorát jsem se dostala... Uh, jak jsem se dostala na doktorát. No, uh, vzpomínám si, že mě před koncem školy oslovila paní profesorka Vančurová, jestli bych nechtěla na, na doktorát. A já jsem tehdy tak nějak vlastně jako já jsem asi byla v období, kdy jsem chtěla dělat skoro všechno, lákalo mě zkusit si učit. Přiznám se teďko s odstupem a když já teď sama mám vést doktorandy, tak jsem tehdy úplně jako netušila plnou šíři, co to obnáší. Viděla jsem to učení, zase brácha už na doktorátu byl, takže jsem si řekla proč ne, že jo, tak proč bych to všechno, já jsem opravdu měla pocit, že zvládnu všechno tehdy, co zrovna mě napadlo. Takže jsem řekla, že jo, že to zkusím a tak nějak jsem um, dělala ten doktorát dohromady s uh, dohromady praxí. Tam ještě jsem byla asi víc v praxi, bych řekla. No a pak uh, v průběhu doktorátu přišli děti. A to si myslím, že taky zapříčinilo to, že jsem ten doktorát dodělala, protože tam už jsem se musela trošičku začít rozhodovat, už to jako nešlo nabalovat dál, že cokoliv. A chtěla jsem původně, to bylo, že jako si ponechám poloviční úvazek doma děti a do toho dodělám doktorát a to už bylo moc, takže jsem si řekla ne, tak počkej, musí se nějak nadechnout, zastavit, doděla, doděláš doktorát a pak se uvidí. Takže, takže jsem doktorát dodělala při dětech doma. Mně teda přijde zvláštní, že si doktorát při, jako dodělala při dětech doma, protože mi přijde, že většinou, když se někomu narodí děti, tak spíš ten doktorát jako většinou odkládají. Ale hmm. ty jsi to nějak teda skloubila dohromady a bylo to myslíš tím, že si odložila jako tu praxi, že si pak méně pracovala? A určitě, určitě. Já jsem si pak řekla, že prostě dodělám doktorát a uh, praxe šla tehdy stranou, protože to jsem úplně nedávala s těma dětma. No. To byl velký tlak, na to, abych byla k dispozici na několika různých místech. Ten doktorát takový tlak nebyl, protože já už jsem tehdy měla odučeno, protože tam se odučí, vlastně mohla jsem jednoduše přejít do kombinované formy studia. Takže tam mi to spíš dalo možnost právě trošičku si zase vyčistit hlavu od těch dětí, asi Kolegyně budou vědět, o čem mluvím. Já taky. A, a vím, že třeba si vzpomínám, že tehdy jsem si řekla, že v sobot, soboty jezdím do, dopisovat dizertační práci. Někam jsem si našla místo v nějaké knihovně a šla jsem dopisovat. Bylo to krásný vlastně si vždycky odskočit. A, a jo, to bylo hezký období. A dodělala jsem ho. Takže jsi španělí poradce, ale srdcem jsi pedagog, dá se to tak říci. Co jsem srdcem, je to by bylo asi složitější, ale e, já si myslím si, že jsem správně tam, kde jsem. Patřím, na, pat, patřím tam, kde jsem. A, ano, e, ta výuka a ten kontakt se studenty, tak to je něco, co můžu říct asi, že dělám srdcem. No. Jení ty jsi také čerstvě, docentka minulý rok si dokončila ten proces a jsi docentka jaký to byl ten proces a jak dlouho ti to vlastně trvalo a taky mě hlavně zajímá to, jak, kde se jako vždycky zrodí ta myšlenka tak a já se teďka vrnu do docentury. Já myslím, že ten čas letí rychleji, Matěj. <laughs> já myslím, že jsem docentka už od roku, někdy v půlce roku 2020, takže ono už to bude, není to už loni, ale Aha, to nevadí, no to nevadí, to nevadí. Čas letí, no? uh, letí to a um, ono se to, takhle, ta myšlenka se zrodí um, asi to není přirozeně, ale ono, když působíš na vysoké škole, tak v podstatě už po tom doktorátu, když jsem nastoupila jako odborný asistent, tak tam v podstatě už tak se začne naznačovat, no a teďko se prostě podívej, co musíš splnit jako docentka. On je to tak trochu na ty vysoké škole, řekla bych, řidičák. A, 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 a patří to k tomu. Já jsem tehdy to brala jako, že to přece jako ne, že jo, to je strašně někde daleko, to vůbec nevidím. A Uvidíme, kam to dojde, ale je pravda, že spoustu těch kritérií, která je potřeba splnit pro habilitační řízení, tak v podstatě patří k té práci. Je to výuka, je to vedení diplomových prací, bakalářských prací, je to zkoušení u státnic. Takže některá ta kritéria se naplní tak jako přirozeně, že, na té, že se rozhodnu na té škole zůstat. A že se rozhodnu tam být opravdu plnohodnotně, mít tam plný úvazek. Takže tím už to tak nějak směřuje. A pro mě zafungovalo nechat si nějaký čas, kdy jsem na té škole působila, a pak, pak najednou jsem řekla: Aha, tak ono to zbývá teďko tak jako dotáhnout. A tak pak je potřeba zacílit. No, a to teda. To nebylo úplně jednoduchý a řekla bych, že to dotažení pak taky nějaký dva, tři roky, nevím, to už nedokážu říct. Pak to jako bylo zejména o tom nazbírat nebo napsat hlavně správné publikace, protože kromě té pedagogické části je tam velmi velký důraz skladený na publikační činnost, musí se potom předložit k habilitačnímu řízení habilitační práce, může být i ve formě monografie, to byla teda forma, kterou jsem zvolila já, takže jsem musela napsat monografii odbornou. Tu monografii potom posuzují recenzenti, ty posudky jsou myslím tři, že byly posudky. Ty posudky potom předkládají habilitační komisi. Habilitační komise zase to je, myslím, myslím, že to bylo asi pět lidí, který, kteří dostanou celý habilitační spis, který v podstatě je takovým Shrnutím mého působení v, na, v akademickém prostředí, řekla bych, a posuzují celý ten habilitační spis, včetně habilitační práce, včetně publikační činnosti, včetně výuky, a rozhodují, jestli dál budu teď jsem chtěla říct připuštěna, což zní strašně, jestli budu moct pokračovat v tom habilitačním řízení, které potom vyvrcholí habilitační přednáškou před vědeckou radou fakulty. Tam jsem tedy, tam se habilitační komise se shodla, že mohu na habilitační přednášku, takže jsem s velkým respektem předstoupila před vědeckou radu, kde jsem měla habilitační přednášku a pak až ta vědecká rada rozhoduje, anonymně o tom, Jestli, hmm. jestli, teda jako jo nebo jestli ne. To je jestli Jestli, jestli, teda ten titul dostanu. Pro mě to spíš bylo, já jsem měla opravdu velký respekt, protože tím, jak se to tam všechno postupně sbírá, tak tam opravdu se dává na, bych řekla tak, na jednu hromadu všechno, co jsem dělala v pedagogice, v publikační činnosti a teď jsem si řekla, že, tak tady vlastně teď je jako pět let, co dělám. A co když řeknou, že to vlastně není ten směr žádoucí, že to není to ono. Co pak budu dělat? Já můžu vůbec pak jako zůstat na té škole, kdyby náhodou, co kdyby řekli, hele, Jano, pěkný, tak jsi to tady vyzkoušela. Ale takhle jsme si to úplně nepředstavovali. Takže z toho jsem opravdu měla velký respekt. no Ale, ale ten signál jsem dostala, že tedy je to směr, který je žádoucí, tak, takže jsem za to ráda. To se chci zeptat, jaký to vlastně, když vlastně ty jsi vždycky v pozici toho, kdo zkouší, léta zkouší, zkoušíš a jaké jsi vlastně měla pocit, když jsi pak vlastně jako dostala do té druhé strany, že ty jsi vlastně byla ta, která má teďka něco obhajovat, vysvětlovat a je zkoušená. Byla jsem nervózní, stejně jako asi jsou moji studenti, kteří, když chodí na zkoušky a uvědomují si to, byl to jiný pocit, než když zkouším. Můj tatínek vždycky říká, že dospělí lidi by se neměli už zkoušet, tak jsem si na to vzpomínala. Um, bylo to ještě opravdu dáno tím, že ve vědecké radě jsou osobnosti, kterých si velmi vážím, a, <kým> takže, takže tím ta nervozita asi asi rostla. Ale pak už je nějaký moment odstupně nervozity, kdy už se vůbec jako takhle nezamýšlím a v podstatě řeknu, ale tak buď tam dojdeš a řekneš, co, si, co jako chceš říct a a nebo to neuděláš a pak a, asi sám to možná znáš, že pak najednou začneš mluvit a pak to nějak spadne a pak ani nevíš, jaká je potom. A pak ani nevíš, jak a někdo ti uh, potřese rukou a řekne, že ti gratuluje a ty, ještě, a ty ještě pořád nevíš, co se stalo. Takže takhle nějak jsem to asi prožívala. Ale velmi si vážím toho. Je, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Mám to naprosto stejně, vždycky, když na nějakou zkoušku, doufám, že už mě jich v životě moc nečeká, tak než tam vždycky tak říkajíc přejdu před ty lidi, tak jsem hrozně nervózní, ale v okamžiku, kdy otevřu pusu, začnu mluvit, tak, tak, to v podstatě všechno padá, jde to pryč. Janí, když máš do centru, tak zcela logicky teďka zajistej, očekáváš otázku, co vlastně bude dál, protože pak už je jenom profesorka. Je to něco, co si jednoho dne na to, nebo je to v podstatě automatický, že budeš pokračovat? Automaticky to myslím není. Um, nebo pro mě to automaticky není. A tak jako jsem po doktorátu neviděla na, <laughs> na titul doc, tak teď nevidím. Ne, není to teď něco, co by jsem nějak zvažovala teď v tenhle moment, teď v tenhle moment to není něco, kam bych cílila. Nemám staženou tabulku s kritérii pro profesorské řízení a neočkrtávám si, co už z toho splněno mám a co nemám. Ne, není to, není to teďko něco, co by bylo v mém vzorném poli. A, a, myslím si, že ta profesura je ještě um, jako titul, o kterým opravdu tam jako si spíš myslím, že to má i přijít ten signál od ostatních, jako že že to tak je a ne, že to bude něco, že já se teď rozhodnu, že nazbírám nějaký body a, a, a... Přesně. Ne, tak to teďko takhle nemám. Ono samozřejmě tím, že ta habilitace byl poměrně jako velký stupínek, kam se dostat a jak říkám, ono od toho od od toho doktorského studia, když potom začneš působit na škole jako odborný asistent, tak ono to tam v podstatě směřuje. A já jsem doktorát udělala 2.11 a docenturu 20.20. 20, takže ta doba zrání by nějaká určitě, určitě musí být. Tak, takže to tak je. A tím, jak pak přijde ta docentura, tak po každé takové větší zkoušce, řekla bych, i když to není zkouška v pravém slova smyslu, ale v takovém stupínku, tak přirozeně přijde jako něco jako tak, co teď. Pro mě byl důležitý asi moment, že jsem si řekla, že jsem správně tam, kde jsem, že chci zůstat na škole, že mě opravdu jako naplňuje ta práce se studenty a že, jsem, že, že tam chci být. To bylo důležitý. Potom um, pak některé věci v podstatě přijdou sami, protože s tím, s tím titulem souvisí i to, že přijdou nějaké dal, nějaká další zodpovědnost, takže přijde třeba vedení doktorandů, což je zase už trošičku jiný, jiný level v tom, jak vést studenty a jak s nimi pracovat. A v podstatě přijde zase nějaká šance vytvářet nějaký nový menší tým, takže to je něco, v čem se pořád ještě rozkoukávám a není to jenom tohle, jsou to i nějaká další věci. Je, vede v podstatě najednou jsem zvaná do komisí pro doktorské studium, pro dizertač, obhajubu obhajobu dizertačních prací, což zase už je trošku jiný level, než obhajoba těch závěrečných prací bakalářských a diplomových a zase k tomu musím přistoupit se vší z odpovědností. Takže, takže ten čas se sám tak nějak v podstatě, nebo ta náplň práce se sama trošičku rozšíří nebo přesune jinam. Pak tam taky přišla, přišlo, přišla, online výuka, což byla věc, která nás na škole všechny docela zaměstnala a tam bylo potřeba najít nějaké další, uh, další kompetence, co s tím, protože ta online výuka zase vyžaduje trošku jiný přístup. Nemyslím tím, že bychom se museli učit uh, jako s, s tým sama a, a, s, a s mikrofonem. To vůbec nemyslím, ale spíš ti myslím takový získat ten cit pro to, že třeba když pokládáš otázku online, tak je to jiný, než když podkládáš otázku a ty studenty vidíš ve třídě. že. Takže musela jsem si trošičku získat ten cit pro to, jak dlouho počkat, jestli vyvolávat napřímo nebo nevyvolávat kdy si můžu dovolit vyvolávat napřímo, aby to úplně nevyvolalo nějakou křeč, protože ty studenti samozřejmě také byli ve velmi nepříjemné situaci, kdy od rána do večera jim jeli, jeli, online hodiny a střídali se jim tam pedagogové a um, já třeba jsem hodně vítala, když si studenti zapínali kamery, zároveň jsem nechtěla na to vyvíjet úplně nějaký velký tlak, protože ten průlom do toho do soukromí a ten stres s tím spojený taky pro někoho mohl být opravdu enormní. Takže to mě dost zaměstnalo. No a pak jsem si potřebovala troši, trochu odpočinout i od té, řekla bych, od toho zaměření na odbornost, protože zase, jak říkám, ta, to směřování k tomu habilitačnímu řízení sebou nese opravdu dotažení některých publikací. Takže jsem se i rozhodla v rámci nějakého osobního rozvoje jít i troši, trošku jinou cestou a Aktuálně jsem v polovině výcviku NLP, což je Neurolinguistic Programming a to je krásná, krásná věc a naučila jsem se nebo učím se řadu technik, které mi pomáhají zase získat jiný pohled na všechno to, co dělám. Takže úplně to není teď o tom, že bych nutně hledala nové výzvy, jako v podobě, že něco budu zakládat nebo že půjdu po nějakých titulech, tak takhle to není, ale spíš to jsou takové maličkosti, že hledám, jak jinak bych mohla učit, co tam můžu přidat, co tam nemůžu přidat, jak to dělat tak, aby to pokud možno bavilo mě i studenty, bylo nám v tom všem dobře, včetně mých kolegů, se kterými spolupracuji, a aby se dohromady z toho skládalo. Něco třeba pak i většího, ale, ale jsou to takové malé radosti v práci. Když tak poslouchám, tak mi napadá hrozně moc otázek, na co chci to tát, tak postupně. Vzpomeniš si ještě, když jsme, když jsme u těch zkoušek, vzpomeniš si ještě vlastně na to, jaký to byl, když se stripty připravoval na zkoušky na daňového poradce? Vzpomenu, ur, to je, <laughs> <to> je nezapomenutelné. <laughs> <laughs> Jak dlouho se vlastně připravovala, co ti pomáhalo? Tak zase ono se nedá říct, jak dlouho se připravovala, protože já jsem studovala obor Daně a tak, tak nějaká příprava byla už v tom. Potom při škole jsem začala pracovat v poradenské firmě, takže zase bych řekla, že už nějaká příprava po, probíhala. Pak je pravda, že tedy, když na to vzpomínám, tak já jsem. Nějakou dobu předtím, než jsem šla na zkoušky na daňového poradce, tak jsem ještě přes školu nebo přes nějakou tu studentskou organizaci ISEC odjela na pracovní stáž na Island. Vrátila jsem se o tři měsíce později, než byl plán. A když jsem se vrátila, tak kolegyně v práci už se připravovali na zkoušky na daňového poradce. A říkala jsem si, že tam teda půjdu s nima, ale měla jsem takový pocit, že už jsou strašně napřed, takže to by ve mně způsobovalo jemnou paniku, ale bylo fajn, že jsme si vždycky jsme si zalezli do zasedačky a vytáhli zborníky a počítali příklady, takže určitě to byla potom intenzivní několika měsíční příprava přímo na ty zkoušky, i když vlastně jsem byla zvyklá počítat nějaké daňové příklady ve škole, ale všichni víme, že potom je to ještě zase o nějaké komplexnosti a práci se zákony a, a tak no. A pak nestratit úplně nervy při té zkoušce samotné. <laughs> je to zkouška nejen jako daňová, ale i zkouška nervů, o tom žádná. A dneska, když se vlastně lidi přihlašují na, na zkoušku na daňového poradce, tak hodně často se nám stává, že se přihlašují ještě vlastně studenti a teda z pravidla studenti Vysoké školy ekonomické v Praze. Jaká je vlastně práce, pokud seš to schopná nějak posoudit s těmihle, řekněme, talentovanými lidmi, protože těch uchazečů, co jdou ke zkouškám a ještě studiou, samozřejmě teda nejen veše, ale i jiné školy, je celkem dost. Jak se s takýma studentama pracuje? Výborně. Práce je to skvělá. Vždycky je báječný, když studenti jsou tak nějak nasměrovaný, mají nějaký cíl, něco chtějí. Stává se, že mi kolikrát pošlou příklad, příklad ze sborníků, že chtějí si o tom pobavit, tak je vždycky skvělý, když to přinesou i na tu hodinu, tak to tam probereme i s ostatními studenty. Další studenti třeba vidí, aha, tak možná, že to je něco, co bych taky mohl zvážit. Vím, že tehdy už jeden student bakalářského studia chtěl někam dobrovolně chodit na předmět, protože právě říkal, že se připravoval na zkoušky, takže to se objevuje. Já jsem za to moc ráda. Myslím si, že ty studenti mají velkou šanci určitě a mají i možná maličko výhodu, že jim to někdy ta praxe nekomplikuje, protože no. jsou zvyklí řešit modelové příklady. Takže. To jim to může na jednu stranu hodně zjednodušit. Ale není to nemůžou nic přeskočit, protože stejně potom, i když to pak mají takhle propočítané, tak ta praxe je stejně nakonec dožene. Ale to všichni víme, že potom pak um, potom zjistí, že ten svět je složitější, což já se jim snažím říkat, i na těch přednáškách a na těch cvičeních, ale některé věci jsou nepřenositelné, takže někdy, někdy pak mám zpětnou vazbu od studentů, že až zpětně třeba když s nimi někdy mluvím, tak říkají, no jo, když jste to říkali, já jsem úplně předtím nevěděla, co, co mi tím chcete říct a teď už tomu rozumím. No. To mohu potvrdit i za mě tedy. já si teda taky myslím, že jednoznačně ten student, který se tak říkají, jako učí na té vysoké škole, na té zkoušky, tak troufám si tvrdit, že podle úspěšnosti tyhle lidi jsou docela úspěšní, protože jak říkáš, oni jsou zvyklí řešit ty modelové příklady a já jsem vlastně úplně ten stejný případ, když jsem si zkoušku udělal ještě na výšce a hrozně mi pomohly některé předměty, můžu tady jmenovat zdanění příjmů, zdanění spotřeby, kde vlastně ty závěrečné testy, ty zkoušky byly nějaký dlouhý, komplexní příklad. A to mi hrozně pomohlo při té přípravě, protože vlastně u ty zkoušky je pak také modelový příklad, který obsahuje strašně moc transakcí, které v praxi pravděpodobně u jednoho člověka nikdy se nestanou, ale u toho příkladu jsou. A ještě by mě ani zajímalo, ty jsi tady nakousla téma zahraničí. Já vím, že ty jsi poměrně často byla někde v zahraničí kvůli, kvůli učení. A jak hodnotíš ten přínos pro tebe dneska? Jak ti to vlastně pomohlo? Čem tě to posunulo dál? Jakýkoliv můj zahraniční pobyt byl vždycky nesmírně obohacující. Já možná než ještě, ty jsi se asi ptal víc na ty uh, pobyty, které už jsem dělala v rámci toho mého působení jako akademického pracovníka, když jsem jezdila na zahraniční školy, ale když si o tom začal mluvit, jaký to pro mě má přínos, tak mě v podstatě napadly nejdřív moje pobyty zahraniční ještě v rámci studia a taky vždycky říkám studentům, jestli můžete, jeďte. Je to vždycky obohacující a tady mě napadá i, že když já jsem měla odjet právě přes studentskou organizaci ISEC, tak já jsem se tam nejdřív dala podmínky, protože už jsem byla v daních a byla jsem tak jako najetá a zaměřená na daně, takže jsem v ISECu říkala, že já teda pojedu jedině do daní, že teda opravdu nemůžu, já nemůžu ztrácet čas a odjet, odjet někam, kde bych nedělala ty daně, jo, takhle, takhle omezený jsem to tehdy měla a vždycky to z nějakého důvodu nevyšlo. Já jsem se hlásila do velkých poradenských společností. Vím, že tam bylo tehdy Mexiko, bylo tam Japonsko, protože jsem nechtěla ztrácet čas tím, že tam jako budu dělat něco, co pak tady nevyužiju. Takhle jsem to měla najetý. Na a ono to nikdy nějak jako nevyšlo. Vím, že tehdy mi vol, volali z toho Japonska, že se rozhodli pro někoho, kdo umí japonsky, což jsem chápala, s tím jsem nemohla úplně soupeřit. A pak mi zavolala kamarádka z toho Iseku a říká: Hele, Jani, já mám tady něco, nejsou to teda vůbec daně, jak jsi chtěla, ale je to Island a můžeš odletět za 14 dní. A... Já tehdy v té své omezenosti, jak jsem byla nasměrovaná, tak jsem e, si nejřív říkala, no, tak to teda jako fakt nevím, protože já chtěla do daní, že jo, do velké společnosti a teďko tady to bylo public road administration, takže zpráva silnic v podstatě a ty jejich jedné dálnice, kterou tam mají dokola na Islandu. No a pak jsem teda řekla, no tak já si to teda promyslím, zagooglila jsem trošku a řekla, ale to by bylo asi škoda nejet, že jo, tak když, jo, když vygooglíš Island, tak tam ta příroda úžasná. No a odjela jsem a bylo to skvělý. A vlastně bylo i totiž krásný vidět, že nemusím mít to nastavení takhle, takhle omezený, a že ty zkušenosti, že když odjedu, původně jsem měla právě odjet na tři měsíce, ale odjížděla jsem někdy, myslím, že v Dubnu a tam je potom nejkrásnější, samozřejmě přes léto a oni mi nabídli, že tam můžu zůstat ještě další tři měsíce takže jsem napsala do kanceláře, že tady jestli můžu zůstat a pak jsem se vrátila, oni mi říkali, jak nestíhali vůbec sezónu a že já jsem jako zůstala, já říkám, ale, říkala jsem, hele, ale ty si neřekl, že mám jako přijet a on říká, protože já jsem vnímal, že ty si se neptala, ty jsi mi oznamovala, že zůstáváš, takže jsem to ani neskoušel. No a byla to krásná zkušenost. I když to nebylo k daním, i když to nebylo Nebyla velká poradenská firma, tak tak to byla pro mě určitě jedna z, nej, z nejvýraznějších zahraničních zkušeností. No a potom ty jsi se ptal na ty zkušenosti, na tu výuku. Tak to je taky vždycky krásný. Ta moje nejdelší zkušenost, ne teda, že bych tam celou dobu učila, ale to jsem byla rok v Dánsku, nejdřív na Copenhagen Business School, pak na University of Copenhagen, ale absolvovala jsem i kratší pobyty, třeba na. Um, ve, ve, Švédsku jsem potom byla na nějakém výměném programu Erasmus+, Plus pro, kde tady jsem taky během nějakých 14 dní odučím nějaký, nějaký, penzum hodin, tam jsem tam jsem s kamarádkou na University of Uppsala, jsme měli kurz v mezinárodním zdanění a vždycky je to osvěžující a krásná zkušenost a Myslím si, že, by, že, že je skvělý, že tyhle možnosti jsou a moc si to vážím a, a že s kolegy můžeme vyjíždět, protože stejně jako já poznám, když vyjede student do zahraničí a vrátí se, tak je tam trošku něco jiného. Je tam ta zkušenost a ta zkušenost je znát a je znát i při výuce, když v kolektivu je takový student a ti studenti se vrátí nějak obohacení a změnění a myslím si, že tohle to samé se děje, když odjíždí vyučující, tak myslím, že to pak i ty studenti poznají, protože přijede takový osvěžený a zkušenější. Jak se vlastně odreagováváš od práce? Co jdeš dělat, co tě baví? Kam si jdeš vypnout? Určitě pohyb. Takže dlouhodobě tak a, a ten pohyb je asi to, co zrovna mám pocit, že je třeba. Uh, snažím se i trošku víc teda myslet na to, protože ta práce, kterou dělám a kterou asi v tom poradenství děláme skoro všichni, je přijímání nes neskutečného množství informací, takže takže nějak vypnout hlavu a, a, um, a pak se snažím poslouchat svý tělo, co zrovna potřebuje. Takže někdy to je yoga a nějaká jemná meditace, někdy si potřebuje zaběhat. Jení úplně poslední otázka na závěr, než tě propustím z toho horkého křesla. Koho bys tady jednou chtěla vidět místo sebe, abychom tady vyspovídali? Koho bych chtěla vět? Já se přiznám, že jsem tu otázku trošku uh, čekala, protože jsem ji viděla, uh, viděla u Radka, viděla jsem uh, ji u Šárky a uh, takže jsem, maličko mi to hlavou běželo. Uh, samozřejmě spoustu lidí, kteří si tady sednou určitě a věřím, věřím, že máš už nějaký dlouhý list ale napadlo mě, že mě vždycky, vždycky fascinuje, když, ty, když, ti lidé v rámci daní projdou několik pozic, několik míst a já si pravidelně zvu, zvu lidi z praxe do výuky, aby taky studenti měli větší kontakt s praxí. Do jednoho předmětu, kde učím mezinárodní zdanění příjmů, mi pravidelně chodí Jirka Kostohrys a vždycky, když ho představuju, tak my, tak mě fascinuje, co všechno on prošel za pozice, protože vím, že tam má zkušenosti jako individuální daňový poradce, má tam zkušenosti z práce pro velkou poradenskou společnost, a to ještě v zahraničí. Co se té akademické dráhy týče, tak tam kromě Vysoké školy ekonomické figuruje Univerzita Karlova, ale i LLM ve Vídni u pana profesora Langa. Vím, že byl i na stáži u Evropské komise a teďko za nás uzavírá smlouvy o zamezení dvojímu zdanění, což mě fascinuje, takže tohle by byl ode mě takový typ. A napadá mě teda, jestli můžu, tak Jirka bude dokonce, i kdybyste ho chtěli slyšet, kdyby ho posluchači chtěli slyšet dřív, než si ho stihneš pozvat, tak můžu všechny pozvat i právě k nám na univerzitu, na naší konferenci teoretické a praktické aspekty veřejných financí, kde Jirka bude jedním z hlavních řečníků na plen v rámci plenární sekce a bude mluvit tedy odborně o mezinárodním zdanění spolu s panem docentem Petrem Janským. Takže to bude určitě fajn a budu ráda, když, když kolegové dorazí, abychom mohli dál propojovat protože si myslím, že univerzita je místem, které má spojovat a budeme určitě se snažíme nabízet možnosti, kde se tak může dít. Takže tohle je jedna z nich. Já děkuji za pozvání a děkuji tady určitě za tip. Já si myslím, že právě si rozšířila můj seznam hostů o, o další tip. Janí, já ti moc krát děkuji, že si přijala dnešní pozvání a vám všem děkuji, že jste to tady s náma vydrželi a těším se na další setkání. Janí, měj se krásně. Já moc děkuji, Matěj. ahoj, A následanou.